jednotky! Pozor! Uvítání zprava! Poctě! Zbraň! Plukovník Marek, jednotky Univerzity obrany, velitelství výcviku Vojenské akademie, Policie České republiky a Hasičského záchranného sboru, nastoupený k slavnostnímu aktu vykonání vojenské přísahy a slibu policistů a hasičů. Thank you.
jednotky. Pozor! K uvítání historických praporů zprava. K poctě zbraň! Jednotky, k noze, zbraň! Po! Jednotky, pozor! K uvítání zprava! K poctě! Zbraň! Dámy a pánové, přijíždí prezident republiky, pan Miloš Zeman. Thank you.
Pane prezidente, plukovník Marek, jednotky Univerzity obrany, velitelství výcviku Vojenské akademie, policie České republiky a hasičského záchranného sboru nastoupeny k slavnostnímu aktu vykonání vojenské přísahy a slibu hasičů a policistů. Vojáci, policisté a hasiči, nazdar. Zdar! Jednotky, nos se, zbraň! Polo! Pane prezidente, dámy a pánové, vojáci, policisté a hasiči. Dovolte mi, abych vás všechny co nejsrdečněji přivítal tady na Hradčanském náměstí, kde se za několik málo okamžiků uskuteční slavnostní vojenská přísaha nových příslušníků armády České republiky a slavnostní slib nových policistů, policie České republiky a hasičů hasičského záchranného sboru. Význam dnešního slavnostního, symbolického a zavazujícího aktu, který se koná v předvečer z tého výročí vzniku samostatného československého státu, potrhuje účast prezidenta republiky a vrchního velitele ozbrojených sil pana Miloše Zemana, kterého mezi námi srdečně vítám. Pane prezidente, zároveň vítám předsedu vlády České republiky, pana Andreje Babiše, prvního místopředsedu vlády a ministra vnitra České republiky, pana Jana Hamáčka, ministra obrany České republiky, pana Lubomíra Metnara a předsedu České biskupské konference, jeho eminenci, Dominika kardinála Duku. Vážení přítomní, samozřejmě vítám i další hosty. Vítám rodiče a nejbližší vojáků, policistů a hasičů a vás všechny, kteří jste dnes přišli, abyste vyjádřili podporu novým příslušníkům armády a policie České republiky a hasičského záchranného sboru a sdíleli s nimi slavnostní okamžiky dnešního svátečního dne. Ještě jednou vám všem dobrý den. Vojákyně a vojáci, vykonání vojenské přísahy je nejvýznamnějším mezníkem v životě každého vojáka. Vojenská přísaha představuje slavnostní závazek plnění vojenských povinností při obraně vlasti. Její složení je závazným právním a morálním aktem, kterým vyjádříte své odhodlání věrně sloužit své zemi České republice. Přísahou se zavazujete k respektování a dodržování zákonů, vojenských předpisů, rozkazů a nařízení a k odpovědnému plnění svých povinností. Vojenská přísaha představuje také závazek ke sdílení dodržování a prosazování mravních hodnot ozbrojených sil České republiky, kterými jsou především čest, věrnost vlasti a armádě, odvaha, obětavost a smysl pro povinnost. Vojenská přísaha vás zavazuje k naplnění nejvyšších občanských a vojenských povinností, které mohou v případě potřeby vyústit i k prokázání povinností nejvyšší, k nasazení vlastního života pro obranu své vlasti. Vojákyně a vojáci, přeji vám, aby vaše vojenská služba probíhala zdárně a aby byla zdrojem důvěry, uspokojení a hrdosti nejen pro vás, ale pro všechny občany České republiky.
Příslušnice a příslušníci Policie České republiky a Hasičského záchranného sboru České republiky. Je před vámi důležitý mezník, symbolizující skutečný vstup do služebného poměru. Složení služebního slibu. Přestáváte být civilisty a stáváte se příslušníky bezpečnostního sboru. Berete na sebe závazky, vysokou odpovědnost a přijímáte nemalé nároky, které na vás budou kladeny. Složením tohoto slibu se zavazujete nasadit vlastní životy pro životy, zdraví a majetek občanů České republiky. Odměnou za každodenní riziko, které budete ve své práci podstupovat, vám bude hrdost, že patříte k bezpečnostnímu sboru s vysokou prestiží. Vědomí odpovědnosti vůči lidem, kteří se ocitli v těžké životní situaci, bude pro vás každodenním závazkem. Jako příslušníci bezpečného sboru máte být nositeli morálky a statečnosti a ochránci dobré pověsti bezpečnostního sboru, a to nejen ve službě, ale i mimo ní. Slib, který dnes dáte, nejsou pouhá slova, ale osobní závazek každého z vás vůči sobě, svému svědomí, vašim nadřízeným i vašim rodinám, ale hlavně závazek vůči více jak 10 milionům občanům naší země. Pane podplukovníku, proveďte akt vojenské přísahy a slibu policistů a hasičů. Provedu. Jednotky na můj povel. Jednotky. Pozdor! Bojovým praporům. Čelně. Poctě. Braň. Praporečníci s bojovými prapory před střed jednotek. Vystupte. Bojové prapory. Pravo. Bok. Ochrán. Na místě. Zastavit, stát! Čestná stráže, pravo, bok! Levo, bok! Já, voják, vědom si svých občanských a vlasteneckých povinností, slavnostně prohlašuji, že budu věrný České republice. Budu vojákem statečným a ukázněným, budu plnit úkoly ozbrojených sil a budu dodržovat právní a vojenské předpisy. Svědomitě se budu učit ovládat vojenskou techniku a zbraně, připravovat se k obraně České republiky a budu jí bránit proti vnějšímu napadení. Pro obranu vlasti jsem připraven nasadit i svůj život. Tak přísahám! Tak přísahám! Slibuji na svou čest a svědomí, že při výkonu služby budu nestranný a budu důsledně dodržovat právní a služební předpisy, plnit rozkazy svých nadřízených a nikdy nezneužiji svého služebního postavení. Budu se vždy a všude chovat tak, abych svým jednáním neohrozil dobrou pověst bezpečnostního sboru. Služební povinnosti budu plnit řádně a svědomitě a nebudu váhat při ochraně zájmů České republiky nasadit i vlastní život. Tak slibuji. Tak slibujeme! Zazní státní hymna České republiky. Thank you.
Ke složení vojenské přísahy a slibu vám blahopřeji. Praporečníci s bojovými prapory, zadajte se! Přesná stráži, pravo, hop! Jen síní, pochodem, hop! Jednotky, rozet, zbraň! Oh!